Stala se mi taková věc a rozhodl jsem se, že se o to s vámi podělím. Od malička jsem byl fanda do nadpřirozena, mimozemšťanů, lochnesky a podobně, ale jsem taky optimistický skeptik. To znamená, že dokud to neuvidím, tak to 100% nepotvrdím. Já samozřejmě doufám, že je co objevovat, že ve vesmíru je život a tak dál, ale dokud nejsou přesné důkazy, tak zkrátka neříkám, že to tak je nebo není. Stala se taková věc, 10. dubna několik lidí nafotilo, natočilo, vidělo zajímavé úkazy na obloze u Kroměříže. To je kousek, takže když jsem to o den později na internetu viděl, rozhodl jsem se, že tam vyrazím. Kontaktoval jsem autora toho videa a zeptal jsem se ho, kde přesně to bylo, kdy to bylo a vyjel jsem tam včera, což bylo přesně o 24 hodin později, ve stejný čas, na stejná místa. A světe div se, když jsem přijížděl ke Kroměříži, tak se proti mně nad polem objevila ta 3 světla, respektive 3x2 světla. Tak v první chvíli jsem si říkal, ty vole, tak je to tady, UFO, hotovo. Najednou jsem rychle pochopil ty lidi, že nejsou schopní vyfotit ty mimozemštěny toho Yetiho ostře a rychle. Já jsem rychle zaparkoval ke krajnici, šahnul jsem po zrcadlovce, teď jsem to chtěl rychle nějak nastavit, samozřejmě objekty byly v pohybu, stáhnul jsem okýnko, fotil jsem přes okýnko, byly daleko. Ty moje fotky jsou rozmazané, kdybych je viděl, vypadají jak všechny UFO fotky. Každopádně byl jsem dost blízko a měl jsem tu výhodu, že ty objekty letěly ke mně, což byl záběr, který většinou viděli ti, co to sledovali o den dřív, ale pak se otočili nad polem a letěli vedle mě. A když jsem je viděl takhle, vedle auta, tak to prostě byly 3 letadla. Byly to 3 malý letadla, podle mě nějaký speciály, akrobatický, prostě normální malý letadla. V Kroměříži je malé letiště a ta letadla tam zřejmě letěla přistát. Takže jsem byl samozřejmě zklamaný. Já jsem doufal, že zjistím třeba, že skutečně to bylo UFO, a že se to tam zopakuje po tom dni, nebo že to byl nějaký atmosférický jev, že se odrážely světla z dálnice v nějaký fatamorgáně. Ne, byly to 3 letadla, byli to 3 piloti, kteří si letěli zablbnout a pravděpodobně i den předtím. Čas byl kolem 8. večer, což je doba, kdy se stmívá, proto je logické, že si rozsvítili ta přistávací světla a ta svítí fakt jako hodně. Nedivím se lidem, že si to spletli s něčím nevysvětlitelným, protože přes to zářící světlo prostě není vidět obrys toho letadla. Tam by mohlo být cokoliv, přes to světlo zepředu nevidíte nic. A vypadalo to fakt parádně a ten pohyb byl velice ladný, oni letěli 3 ve formaci, pak se rozdělili, otočili se nad tím polem. Fakt to vypadalo dobře. Nicméně, když mě oblítali, viděl jsem i červený světla na křídlech, prostě všechno to, co to letadlo má mít, prostě to bylo letadlo. Takže jsem napsal zprávu pro Zlínský nočník, odhaleno. Tam ale teprve sranda začala. Proto já jsem to sdílel na nějaký záhadologický skupiny a tak dále, kde už školovalo to původní video a všichni spekulovali o tom, že jo, mimozemštění jsou tady, lítají nad Kroměříží. A já jsem k tomu dal, nočník odhalil, jak to je. A samozřejmě se strhla vlna komentářů, jo jasně, to by nebylo, aby to média nezakrývala a tak dál. Takže jsem k tomu i osobně přispíval komentářema. A tady je to těžký, protože konspirátoři nebo lidi, kteří chtějí věřit, ale nejsou jako já optimističtí skeptici, ale jsou jenom optimisti, tak ti prostě tomu budou věřit bez ohledu na ty důkazy. Já sám jakoby jsem jeden z těch bláznů záhadologických, mě to fakt zajímá, ale současně se to musí dělat vědecky. A myslím si, že zjištění, že tento případ byla prostě jenom 3 letadla, má stejnou vědeckou a informační hodnotu jako zjištění, že to byly 3 létající talíře. Prostě věda a jakýkoliv zkoumání je o tom připouštět i to, že momentálně nemáme pravdu. To znamená, kdyby tam to UFO bylo, já to řeknu, napíšu, natočím, budu nadšený. Vzhledem k tomu, že to byla letadla, tak si to musíme teďka odškrtnout a jít dál. Což je taky problém, který mě irituje u všech těch internetových videí, že v rámci těch pozorování, ať je to cokoliv, je ty mimozemšťani a tak dál, tak 95% těch videí jsou buď omyly, nebo chyby techniky, nebo přímo vyrobené hoaxy. Pak tam zbývá těch 5%, jenomže kdo je má poznat mezi tím. Jo, někdy samozřejmě ten hoax je úplně zjevný, je to blbá grafika, někdo to tam sesmolil ve Photoshopu, někdy je to velice propracované, čímž asi
se baví prostě ti grafici, já to beru, ale je problém v tom, že jestli tady skutečně existují fenomény, které dosud jsou neprobádané, tak tohle strašně rozmělňuje pozornost a taky to snižuje věrohodnost těch pozorování, těch 5%, který v tom někde se možná ztrácí. Čili naprostá většina letajících talířů, který kdo viděl, bylo letadlo, vrtulník, dron, byl to pták, byla to šmouha na objektivu a tak dál. Ale je tam 5%, řekněme, kdy to opravdu bylo něco, co zatím nevíme, co bylo. Nejzajímavější pozorování jsou ta od armádních pilotů a tak dál. Tam nevidím důvody, proč byl heli. Nevidím ani prostor, protože by se měli splést, protože v tom vzduchu strávili spoustu času a ví, co tam je. A to je na jiný video. Zajímavé teďka právě jsou ty reakce těch lidí, kteří mě nechtějí věřit, že jsem neviděl UFO. Jo, prostě já jsem tam včera byl. Nafotil jsem 3 letadla, viděl jsem je na 100 metrů a prostě to byly letadla. Zavolal jsem si samozřejmě dneska i na to letiště, vedoucí letového provozu to video taky viděl, říkal, že to žádný UFO nebylo, že to prostě byly letadla a že lidi mají málo práce, takže se šťourají v hloupostech. Každopádně já jsem rád, že lidi sledují, co se kolem nich děje a kdyby se UFO objevilo tady někde v okolí, tak super, protože všechna zajímavá pozorování jsou většinou někde v Americe, v Číně a tam člověk nemá možnost zajet se podívat na to místo a zkusit udělat nějaký pátrání. Tady ta možnost byla, já jsem se tam měl podívat jenom s tím, že si nafotím přesně to místo a označím, tady to bylo včera a dneska tu nic není. Ale náhodou se mně povedlo to, že ta letadla tam letěla ve stejný čas znovu. Prostě měli čas tady tu poslední hodinu před soumrakem a letěli se proletět. To je celý. Ale potřeba si všechno ověřovat a já ještě budu asi dlouho v komentářích schytávat hroznou bídu, že vyvracím tady to pozorování UFO a že vláda to chce skrýt a média to maskujou a tak dále. Možný to je, ale není to tenhle případ. Jo, pro všechny záhadology, tak já jsem jeden z vás, akorát do toho přemýšlím a viděl jsem to na vlastní oči, takže sorry, tentokrát letadla.